Sponzorem pořadu je královský rozvoz k vašim dveřím od Burger Kingu. Burger King CZ. Jediné pražské derby napříč všemi soutěžemi je v současné době k vidění pouze ve druhé lize, kde mezi sebou zápolí týmy Lions a Mustangs. První společný střet těchto soupeřů v letošní sezóně se v sobotu odehrál na stadionu v pražské Krči a nabídl hodně zajímavou a nečekanou podívanou. Oba vzájemné duely v loňském roce jednoznačně ovládly Mustangové a také v tomto měření sil byly velkými favority. Derby zápasy jsou ovšem jedinečné i z toho pohledu, že mnohdy papírové předpoklady vezmou za své. A to byl přesně případ i této pražské bitvy. Domácí lvy vlétly na svého protivníka a hned ze svého premiérového driveu bodově udeřili. To když quarterback Matyáš Bílý našel 7-yardovým pasem na hranici endzóny Jiřího Hrůzu. Na tento skór dokázali hosté blesku rychle zareagovat. Úspěšná spolupráce dua Soldát Běhounek měřila ve výsledku 640 jardů a bylo srovnáno. Na začátku druhé čtvrtiny se blízka vzdušnou parádou pro změnu ofenzíva lvů a díky 68-jardové souhře Bílého s Pospíšilem mohli domácí fanoušci po druhé v utkání slavit. Pražští Lions byli v této fázi hry jednoznačně lepším týmem, což zanedlouho potvrdil Krištof Hrabě, který využil výborného bloku Ondřeje Bradáče a volný míč vrátil až do endzóny. Velkou nadějí českého amerického fotbalu je bezesporu Matyáš Bílý. Teprve 18-letý rozehrávač si 4 minuty před koncem druhé části vzal hnědou šišku pod svá křídla a zastavil se až v endzóně. Bílého 48-yardový touchdown znamenal poločasové vedení lvů v poměru 28-7. Ani po přestávce se Mustangové z letargie neprobrali, což dokumentuje další spackaný počin jejich pantové formace a v pořadí pátý domácí touchdown. Když si pak dvakrát po sobě pohrál s hostující obranou nepolapitelný quarterback Matyáš Bílý a rozběhl Mercy Rule, nálada na sideline Mustangů byla i přes slunečné počasí na bodě mrazu. Matyáš Bílý v endzóně, je to tak! Další 6 bodů! Alespoň částečnou náplast na jinak hodně nepovedeném výkonu hostí přidal v průběhu závěrečné čtvrtiny Vít Urban. Nejdelší touchdown celého zápasu měřil v jeho podání 78 jardů. Tohle to je připsání skóre na stranu pražských Mustangů. Poslední slovo této překvapivě jednoznačné bitvy ale patřilo domácím, konkrétně Janu Pospíšilovi a jeho 32-jardovému úprku podél skoprnělé obrany Mustangů. Prague Lions ve svém nejlepším zápase za poslední 2 roky rozprášili Mustangy vysoko 56-15 a všem ukázali, že se s nimi ve zbytku sezóny rozhodně musí počítat. Samozřejmě tohle vítězství si hrozně ceníme. Šli jsme do zápasu jako outsideri podle vlastně fanoušků, ale věděli jsme, že prostě jestli chceme s touhle sezónou ještě něco udělat a nějaký otočit, tak prostě tenhle zápas musíme vyhrát.
ať se děje cokoliv, a to se nám povedlo. Prostě měli jsme, od začátku jsme do toho šli naplno, defense hrála skvěle, prostě v podstatě jim vůbec nic nepovolila. A v útoku se nám taky dařilo postupně posouvat balónem a dotáhnout to až do těch touchdownů, takže musím říct, že obrovská spokojenost s dnešním výkonem, samozřejmě tam je pořád spoustu chyb, co musíme napravit, ale určitě spoustu pozitivních věcí do zbytku sezony. Od toho prvního zápasu do toho druhého zápasu tak byl vidět obrovský posun jak v útoku, tak v obraně. A hráli jsme de facto celý zápas vlastně vyrovnaně s Billou Raiders, která se dostala minulý rok do finále. Takže jsme věděli, že vlastně máme na to hrát s kýmkoliv, jenom nám prostě něco chybí, což jsme dokázali v tomhle zápase nějak vlastně zvládnout a dotáhnout ho do vítězného konce. Je to hrozný, já vlastně jako nemám k tomu co říct, fakt se jako nepovedlo úplně všechno, co se povíst jako mohlo. Útok stál za prd, obrana ještě horší, o special týmech ani jako nemluvím, kde jsme prostě dostali dva touchdowny z pantu, vlastně nevycházelo nám vůbec nic. Kluci z Lions nás vlastně jako přejeli v tom skillu, kde prostě Maty umí dobře běhat, takže nás prostě vyběhali do stran a my jsme v podstatě nebyli schopni si to pokrejt. Myslím si, že i po zápase jsme se o tom jako bavili v rychlosti a vlastně ani nevíme, jako, jak je to možné, že jsme to nebyli schopni zavřít okolo, takže jako klobouk dolů před klukama z Lions, udělali jako super práci, předvedli skvělý výkon. A my se budeme muset nad sebou zamyslet a začít něco dělat. You got a team? We got a family. You got an ego? We go to work. We protect us out. We protect us out. We will. You coming for us? Hurry for three. Kromě šlágru 6. kola z Nebex ligy, ve kterém Vysočina jednoznačně zvítězila na půdě Nitry, se odehrál v Ostravě další zajímavý duel týmu z popředí tabulky. Vedoucí tým skupiny Sever domácí oceláři v něm přivítali druhý tým z jihu, bratislavské Monarchy. Na zrekonstruovaném areálu v Porubě se hrál útočný fotbal, který v součtu nabídl přes 70 bodů, ale pěkně po pořádku. Ofenzivní hody načaly na konci 4. minuty hosté, a to po 18-jardové spolupráci quarterbacka Desmonda Prusy s wide receiverem Jurem Sanitrou. Steelers se vrátili do zápasu hlavně díky výborné práci své defenzívy, která po seku na bratislavského rozehrávače získala volný míč, a ostravský quarterback Amos Feranec, který letos poprvé odehrál na tomto klíčovém postu celé utkání, dvoujardovým během srovnal. Feranec byl také u druhého ostravského touchdownu, když jeho luxusní projektil spadl přímo do náruče rozběhnutého Jakuba Řeháčka a domácí poprvé v utkání vedli. Druhá 12-minutovka přinesla hned 5 touchdownů. Na dva slepené domácí skóry, o které se postarali wide receiveri Jan Vysloužil a Petr Škvára, zareagovali Monarchs nádhernou individuální akcí zakončenou 66-jardovým touchdownem v podání amerického quarterbacka Desmonda Prusy. Jestliže jsme v první reportáži tohoto dílu mluvili o velkém talentu českého amerického fotbalu Matyáši Bílem, tak to samé v bledě modrém platí o dalším 18-letém mladíkovi Amosi Ferancovi. Ostravský quarterback svým druhým běhovým touchdownem takto navýšil ostravské vedení na rozdíl 21 bodů. Bodové hody úvodního poločasu pak završili hosté 3 vteřiny před vypršením časového limitu, kdy opět zafungovala osvědčená spolupráce nejproduktivnější bratislavské dvojice Prusia Sanitra. Na přestávku se tak odcházelo za stavu 35-20 pro domácí oceláře.
Do třetí čtvrtiny lépe vykročili domácí, když postupný útok přetavili zásluhou Josefa Škerka ve svůj v pořadí šestý touchdown a hodně se tak přiblížili dalšímu letošnímu vítězství. Útok Bratislavy to měl s přibývajícím časem a proti pozorné obraně Steelers o poznání složitější než v úvodních dvou čtvrtinách a ve zbytku utkání se dokázal prosadit už pouze jednou. V polovině třetí části takto zkompletoval wide receiver Juraj Sanitra touchdownový hat-trick. Třešničku na vítězném ostravském dortu pak v poslední části přidali nejprve přesně trefeným field goalem Dominik Římánek a v samotném závěru s hiskem interceptionu všudy přítomný Ondřej Tomáš. Ostrava Steelers zdolala v divácky atraktivním duelu Bratislavu Monarchs 45-28 a s bilancí 5 výher a 1 porážky nadále drží prvenství ve skupině Sever. Nitra pro nás byla takový reality check, když to tak řeknu. Vlastně uvedlo nás to do reality, že nejsme ten favorit, když to tak řeknu. A za ten týden jsme makali, Honza Klimeš nás dobře připravil a chtěli jsme si spravit chuť dneska. Určitě byl jeden z nejlepších zápasů, který jsem odehrál v mužské ligy. Hrál jsem mi opravdu dobře, byl jsem v klidu. Musím pochválit moji ofenzivní lineu, která mi dělala strašně moc času v kapse. Tím pádem to pro ně bylo vlastně jednoduché. Popravdě jsem čekal, že bude Bratislava tvrdší soupeř, mají celkem velké lidi, ale nakonec vlastně byli celkem pomalí oproti nám. Takže se vlastně běhalo docela dobře. Já doufám, že navážeme na tenhle výkon z dneška a budeme takhle pokračovat do konce sezóny. Pro nás to bylo prostě celý čas o tom, že ako vyťahneme, ako začneme tu hru. Začali jsme trochu pomalšie, ako jsme očakávali v tej defenzíve. V podstate hneď na začiatku sme dostali nejaké body, to vždycky zaberie na celý tým. Potom sme sa mierne nevedeli posunúť z útoku, boli tam trochu ťažké pozície. Určite 45 bodov boli každú defenzívu, pretože to je naozaj hodne. Ale verím tomu, že na druhej strane sme sa strašne veľa naučili a bude to lepšie na budúce, keď budeme proti súberom vo našej vlastnej konferencii. A myslím si, že máme proste konečne game tape na každú jednu coverage, ktorú chceme robiť, aby sme mali možnosť zistiť, kde máme problémy a prípadne meniť personál alebo coverage. Sponzorem pořadu je královský rozvoz k vašim dveřím od Burger Kingu. Burger King.cz